Sníh. Milý a vážený pane Pernate, píši vám tento dopis ve velkém spěchu a v největší úzkosti. Prosím, zničte jej okamžitě po přečtení, nebo ještě lépe, přineste mi ho i s obálkou. Neměla bych jinak klid. Neříkejte živé duši, že jsem vám psala. Neprozraďte ani to, kam dnes půjdete. Váš dobrý, poctivý obličej ve mně vzbudil nedávno. Z této narážky na událost, které jste byl svědkem, jistě uhodnete, kdo vám píše tento dopis, obávám se totiž připojit své jméno. Zbudil tedy velkou důvěru. A i to, že váš milý zesnulý otec mě jako dítě vyučoval, mi dodává odvahy obrátit se na vás jako na jediného člověka, který snad ještě může pomoci. Snažně vás prosím, přijďte dnes večer v 5 hodin do chrámu svatého Víta na Hradčanech. Vám známá paní. Dobrou čtvrt hodinu jsem seděl a držel dopis v ruce. Zvláštní povznesená nálada, která mě neopustila od včerejší noci, byla teď rázem pryč. Odváta svěžím závanem nového pozemského dne. Usměvavě a mnohoslibně přicházel ke mně mladý osud, dítě jara. Jeho lidské srdce hledalo u mě pomoc. U mě. Jak se moje světnice najednou změnila. Červotočivá, vyřezávaná skříň se dívala tak spokojeně a 4 křesla mi připadala jako staří lidé, kteří sedí kolem stolu a s veselým pochechtáváním hrají taroky. Hodiny mého života dostaly obsah plný bohatství a lesku. Tak přece jen měl strouchnivělý strom ještě nést ovoce. Cítil jsem, jak mnou proudila živá síla, která ve mně dosud dřímala, skryta v hloubkách duše, zasypaná sutí všedních dnů, tak jako vyráží pramen z ledu, když zima ztrácí svou vládu. A věděl jsem zcela jistě, když jsem držel dopis v ruce, že budu schopen pomoci a jde o cokoliv. Jistotu mi dával jásot mého srdce. Znovu a znovu jsem četl místo. A i to, že váš milý zesnulý otec mě jako dítě vyučoval. Zastavil se mi dech. Neznělo to jako slib? Ještě dnes budeš se mnou v ráji? Ke mně vstažená ruka, hledající pomoc, přinášela mi dar. Vzpomínky na minulost, po nichž jsem žíznil, mi zjeví tajemství, pomohou mi nadzdvihnout závěs, který se zavřel za mým předchozím životem. Váš milý zesnulý otec. Jak cize ta slova zněla, když jsem si je předříkával. Otec. Na okamžik jsem uviděl unavený obličej starého muže s bílými vlasy v lenožce vedle mé truhly. Cizí, úplně cizí a přece tak strašně známý. Pak se opět mé oči zpamatovaly a kladivo mého srdce tlouklo hmatatelnou hodinu přítomnosti. Polekaně jsem sebou trhl. Nezmeškal jsem? Pohlédl jsem na hodiny. Chvála Bohu, teprve 4:30. Odešel jsem vedle doložnice, přinesl si klobouk a kabát a scházel po schodech. Co by dnes bylo po šepotu temných koutů, po zlobných úzkoprsích, rozmrzelých pohrůžkách, které z nich stále vycházely? Nepustíme tě, si náš, nechceme, aby se sradoval, to by tak hrálo radost tady v domě. Jemný, otrávený prach, který se jindy ze všech těch chodeb a rohů kolem mě ovíjel svýma rdousícíma rukama, dnes couvl před živým dechem mých úst. Na okamžik jsem se zastavil u Hillelových dveří. Mám vstoupit? Jakýsi skrytý ostych mi nedovolil zaklepat. Cítil jsem se dnes tak úplně jinak, tak, jako bych ani nesměl k němu dovnitř. A už mě poděla ruka života vpřed, po schodech dolů. Na ulici ležela vrstva čerstvého sněhu. Myslím, že mě plno lidí zdravilo. Nevzpomínám si, zda jsem děkoval. Znovu a znovu jsem si sahal na prsa, jestli tam pořád ještě mám ten dopis. Sálal z něho teplo. Prošel jsem klenbami podloubí na staroměstském náměstí kolem tepané kašny, jejíž barokní mříž byla ověšena rampouchy, přešel kamenný most s jeho svatými a se sochou Jana Nepomuckého. Dole se řeka plná nenávisti obořovala na pilíře mostu.
Jako ve snu padl můj pohled na vyhloubený pískovec svaté Luďgardy s mukami zavržených, víčka pikajících hříšníků i řetězy jejich prosebně vstažených rukou hustě zasypal sníh. Oblouk mostní věže mě přijal a propustil, kolem mě pomalu míjeli paláce s vyřezávanými spupnými portály s lvými hlavami zakousnutými do bronzových kruhů. Také tady všude ležel sníh, měkký, bílý, jako kožich obrovského ledního medvěda. Vysoká, pyšná okna s lesklými, zledovatělými římsami neúčastně vzlížela vzhůru k oblakům. Divil jsem se, jak je nebe plné táhnoucího ptactva. Když jsem vystupoval na Hradčany po nesčetných žulových schodech, z nich každý je široký asi jako 4 lidské postavy, vytrácelo se mi město se svými střechami a štíty krok za krokem z mysli. Když už se šero vkrádalo mezi řady domů, došel jsem na opuštěné náměstí, z jehož středu ční dom k andělskému trůnu. Šlépěje z okraji z ledové kůrky směřovaly k postrannímu vchodu. Odněkud ze vzdáleného bytu zaznívaly do večerního ticha tlumené, ztracené tóny harmonia. Padaly do této opuštěné končiny jako slzy melancholie. Když jsem vstoupil do chrámu, zaslechl jsem za sebou vzdychnutí tlumícího polštářku mezi dveřmi. Pak už jsem stál v temnotě a proti mě probleskoval ve strnulém klidu zlatý oltář zeleným a modrým chvěním umírajícího světla, které padalo barevnými okny na kostelní lavice. Z rudých skleněných lampiček vyletovaly jiskry. Obestřela mě mdlá vůně vosku a kadidla. Posadil jsem se do jedné lavice. Krev se mi tady v říši nehybnosti podivně stišila. Prostor naplňovalo skryté, trpělivé čekání, život bez tlukotu srdce. Stříbrné relikviáře ležely ve věčném spánku. Teď. Z velké dálky dolehl k mému sluchu tlumený sotva zachytitelný zvuk koňských kopyt, pak zazněl blíž a zmlkl. Neurčitý třesk, jako když zapadnou dveře kočáru. Přiblížil se ke mně šustot hedvábných šatů a něžná úzká dámská ruka se dotkla mé paže. Prosím, pojďme raději tam za pilíř. Všechno se ve mně vzpírá mluvit zde v modlitebních lavicích o věcech, které vám musím povědět. Velebné obrazy kolem nabyly střízlivé zřetelnosti, náhle se mě zmocnil den. Ani nevím, jak vám mám poděkovat, mistře Pernate, že jste kvůli mě vážil za tak špatného počasí tu dlouhou cestu až sem nahoru. Vykoktal jsem několik banálních slov. Nevěděla jsem ale o jiném místě, kde bych byla bezpečnější před slíděním a pronásledováním než tady. Sem do domu ze námi jistě nikdo nešel. Vytáhl jsem dopis a podal jej dámě. Byla skoro zakuklena do nádherné kožešiny, ale už podle zvuku hlasu jsem v ní poznal tu, jež tenkrát plna hrůzy uprchla před vasatrumem do mého pokoje v Hampejské ulici. Nedivil jsem se tomu, nečekal jsem nikoho jiného. Moje oči visely na jejím obličeji. V šeru výklenku byl snad ještě bledší než ve skutečnosti. Její krása mi téměř vzala dech, stál jsem jako očarovaný. Nejraději bych před ní padl na kolena a políbil jí nohy, že to byla ona, které jsem měl pomoci, a že k tomu vyvolila právě mě. Zapomeňte, ze srdce vás o to prosím, aspoň pokud jsme zde, situaci, v níž jste mě tehdy viděl, mluvila stísněně dál. Ani nevím, co si o podobných věcech myslíte. Jsem už starý člověk, ale ani jednou v životě jsem nebyl tak troufalý, abych se pokládal za soudce svých bližních. Bylo to jediné, co jsem ze sebe vypravil. Děkuji vám, mistře Pernate, řekla teple a prostě. A teď mě prosím trpělivě vyslechněte, zda byste mému zoufalství nemohl ulehčit třeba jen radou. Cítil jsem, jak ji zachvátil divoký strach a slyšel jsem, jak se jí třese hlas. Tenkrát, v ateliéru, tenkrát jsem poznala se strašlivou jistotou, že mě ten příšerný vlkodlak sledoval úmyslně.
Už celé měsíce mi bylo nápadné, že se vždycky, kdykoliv jsem vyšla, ať už sama nebo s manželem nebo s doktorem Saviolim, vynořila někde v blízkosti zločinecká tvář toho vetešníka. Jeho šilhavé oči mě pronásledovaly ve spánku i v bdění. Dodnes nevím, co má za lubem, a tím mučivěji mě za nocí dusí strach, kdy mi hodí smyčku kolem krku. Zpočátku mě chtěl doktor Savioli uklidnit tvrzením, co prý takový žalostný vetešník jako Aaron Vasetrum vzmůže, při nejhorším by se mohlo jednat jen o nějaké malicherné vydírání nebo něco podobného. Ale pokaždé, když padlo jméno Vasetrum, mu zbledly rty. Tušila jsem, že doktor Savioli přede mnou něco tají, aby mě neznepokojoval, něco strašlivého, co může buď jeho, nebo mě stát život. A pak jsem se dozvěděla, co mi chtěl pečlivě zatajit. Že ho v noci vetešník už několikrát navštívil v bytě. A já vím, cítím každou žilkou svého těla, že se odehrává cosi, co se kolem nás zvolna stahuje, jako hadí sevření. Co tam má ten vrah co pohledávat? Proč se ho nemůže doktor Savioli zbavit? Ne, ne, už se na to nemohu dál dívat, musím něco podniknout, cokoliv, jinak z toho zešílím. Chtěl jsem nějak utěšit, nedovolila mi však domluvit. V posledních dnech dostává ta rdousící noční můra stále zřetelnější obrysy. Doktor Savioli náhle onemocněl, nemohu se s ním dohovořit, nesmím ho navštívit, jestli se nechci bez ustání bát prozrazení naší lásky. Podařilo se mi vypátrat jedině to, že jej v horečkách pronásleduje ohava s rozťatým rtem Aaron Vasetrum. Vím, jak je doktor Savioli odvážný, o to úděsněji, dovedete si jistě představit, na mě působí, vidím-li jej ochromeného a zdeptaného z nebezpečí, které sama pouze cítím jako temnou blízkost strašlivého anděla z houby. Řeknete, že jsem zbabělá, a můžete se mě ptát, proč se tedy nepostavím otevřeně po bok doktora Savioliho? Proč vše neodhodím, když ho tak miluji? Vše, bohatství, čest, pověst a tak dále, ale úplně zakřičela, že se až galerie kůru rozezněla ozvěnou. Já nemohu. Mám přece dítě, svou malou milovanou plavovlasou holčičku. Nemohu se přece vzdát svého dítěte. Myslíte, že by mi je muž ponechal? Tady, tady, vezměte to, mistře Pernate. Jako šílená sprutka otevřela kabelku, kterou měla plnou drahých kamenů a šňůr perel. A odneste to tomu zločinci, vím, že je to hrabivec, ať si vezme všechno, co mám, ale ať mi nechá mé dítě. Víte, že bude mlčet. Tak mluvte přece pro Boha živého, řekněte aspoň jediné slovo, že mi chcete pomoci. Jen s největší námahou se mi podařilo uklidnit napůl šílenou ženu natolik, že se posadila do jedné z lavic. Povídal se mi, co mi právě napadlo, popletené, nesmyslné věty. Přitom mi mozek pádil myšlenkami, že jsem sám stěží chápal, co mluvili má ústa, fantastické nápady, které se zhroutily, sotva se zrodily. Upíral jsem nepřítomný pohled na pomalovanou sochu mnicha ve výklenku zdi. Mluvil jsem a mluvil. Pozvolna se rysy sochy proměňovaly, z kutny se stal ošuntělý převlečník s ohrnutým límcem, nad ním se objevil mladý obličej s vpadlými tvářemi a hektickými skvrnami. Dříve, než jsem vidění mohl pochopit, byl tu zase mnich. Můj puls tepal příliš hlasitě. Nešťastná žena se sklonila nad mou rukou a tiše plakala. Předával jsem jí sílu, která se ve mně usídlila ve chvíli, kdy jsem četl její dopis, a jež mě teď znovu naplnila až po okraji, a viděl jsem, jak se žena jejím účinkem zvolna zotavovala. Chci vám říci, mistře Pernate, proč jsem se obrátila právě na vás. Začala tiše po dlouhém mlčení. Bylo to několik slov, která jste mi kdysi řekl, a na ně jsem celá ta léta nikdy nemohla zapomenout. Před mnoha lety krev se mi zastavila. Loučil jste se se mnou. Už nevím, proč a jak, byla jsem ještě dítě. A vy jste přátelsky a přece tak smutně řekl. Snad taková doba nikdy nepřijde, ale vzpomeňte si na mě,
když si v životě nebudete vůbec vědět rady. Snad dá Bůh, že to budu smět být já, kdo vám pomůže. Tenkrát jsem se odvrátila a rychle schodila míč do vody, abyste neviděl mé slzy. A pak jsem vám chtěla darovat červené korálové srdíčko, které jsem nosila na krku na hedvábné niti, ale styděla jsem se, protože by to bylo jistě směšné. Vzpomínka. Prsty křeče mi hmatali po hrdle. Před očima se mi objevil třpit jako ze zapomenuté vzdálené země touhy, bezprostředně a děsivě. Malé děvčátko v bílých šatech a kolem tmavozlená louka zámeckého parku vroubená starými jilmy. Zřetelně jsem před sebou viděl všechno znovu. Asi jsem zbledl. Zpozoroval jsem to podle spěchu, s jakým mluvila dál. Já přece vím, že vaše slova vytryskla z nálady rozloučení, ale byla mi často útěchou a já vám za ně děkuji. Veškerou silou jsem stiskl zuby a zahnal zběsilou bolest, jež mě drásala, zpět do prsou. Nyní jsem chápal. Závoru ke vzpomínkám zasunula milosrdná ruka. Co přenesl krátký záblesk z dávných dnů, to teď bylo jasně vyryto v mém vědomí. Láska, kterou nemohlo mé srdce unést, rozhlodala na léta mé myšlení a noc šílenství se tehdy stala balzámem pro poraněnou duši. Pozvolna se nade mnou rozhostil klid odumření a ochladil slzy za očními víčky. Hlahol zvonů se nesl vážně a pyšně dómem a já se mohl dívat s radostným úsměvem do očí té, která přišla, aby u mě hledala pomoc. Opět jsem slyšel tupý třesk dveří kočáru a dusot kopyt. Dolů do města jsem kráčel sněhem, který měl barvu třpitivé noční modři. Lucerny mě udiveně okukovaly mrkajícíma očima a z hromad narovnaných vánočních stromů bylo slyšet šeptání o ozdobách, stříbrných oříšcích a nastávajícím štědrém večeru. Na radničním náměstí u Mariánského sloupu drmolili při světle svíček staré žebračky v šedých šátcích růženec. Před tmavým vchodem do židovského města se krčily boudy vánočního trhu. Uprostřed nich, potažené červeným plátnem, v záři mihotavých pochodní, jasně svítilo otevřené jeviště loutkového divadla. Cvakův poličinel v purpurovém a nachovém rouchu s bičem v ruce a s umrčí lebkou na šňůře harcoval přes prkna na dřevěném šimlu. Děti namačkané v řadách těsně vedle sebe, s kožišinovými čepicemi staženými hluboko přes uši, naslouchali s otevřenými ústy jako očarované veršům pražského básníka Oskara Wienera, kterého uvnitř v bedínce recitoval můj přítel Cvach. Úplně vpředu šel mužíček, byl hubený jak poeta, na sobě měl pestrý pláštíček a klátil se a šklebil do světa. Zabočil jsem do temné křivolaké ulice, která ústila na náměstí. V temnotě se tísnil dav lidí před nějakou vyhláškou, nikdo ani nehlesl. Jeden muž škrtl zápalkou a já přečetl útržkovitě několik řádek. Mé vědomí otupěle vnímalo pár slov. Hledá se 1000 zlatých odměny, starší pán, černě obličen, popis osoby masitý, hladce vyholený obličej, barva vlasů bílá, policejní ředitelství, místnost, číslo. Bez jediného přání netečně jako živoucí mrtvola jsem zašel pomalu mezi řady domů ponořených do tmy. V úzkém tmavém pruhu nebes nad domovními štíty zářila hrstka drobných hvězd. Mé myšlenky se pokojně vrátily zpět do domu a mou duší se rozléval stále blaživější a hlubší klid, když tu zimní vzduch prořízl z náměstí jasný loutkářův hlas, jako by stál těsně vedle mě. Kde je to srdce červený kamínek? Na šňůrce z hedvábí svítí jak plamínek.